Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Dnes to bude 58. díl mého seriálu, který je věnován strojům, na kterých se mi podařilo získat 3 vítězné znaky. 3 vítězné znaky na děle, tady jsou ještě 2, protože tohle je poslední bitva s tímto tankem, kde jsem ještě ty 2 znaky měl, a pak tedy 3. Kdo nevíte, co a na co jsou vůbec nějaké vítězné znaky, tak v popisku videa hledejte video, jak na vítězné znaky. Tam o tom hovořím. Stroj, který je ústředním hercem dnešní scénky, je stroj A44, což je ruský sedmičkový střední tank. A tenhle ten stroj je, řekněme, neblaze průslulý v mnoha ohledech. Kdo se chce podívat a blíže seznámit s tímhle strojem, tak v popisku videa hledejte odkaz na recenzi na tento stroj. Je to metko, které má, jak vidíte, posazenou věž vzadu a od toho se odvíjí téměř všechno. Vzhledem k tomu, že máte tak nevhodně postavenou tu věž vzadu, tak trpíte především na sklopení děla, na nedostatečné sklopení děla. 3 stupně jsou opravdu hodně bídné, no a zrovna v takovýchhle situacích, jako jsem teď, nebo spíš na takovéhle mapě, což je mapa Overlord, kde tady potřebujete to sklopení děla právě na ten prostředek, kde tady je, to je jeden velikánský kopec, nebo spíš jedna série pořád nějakých takových zákopů, a tady ten stroj velmi těžce hledá nějakou náplň práce. Ono je to ale jedno, protože téměř na jakékoliv mapě s tímhle strojem trpíte. Proč? Protože vám chybí cokoliv, čím byste mohli zaujmout. Nemáte pancíř, i když to vypadá, že ano, tak ho nemáte, anebo v naprosto nedostačující nebo nedostatečné formě nebo výši. Co se týká děla, tak to je 107 mm, kterou můžete znát třeba z té 150, což je šestkový těžký tank, tam je to dělo zajímavé. Ale na tomhletom stroji je to katastrofa. Podívejte se na to, já tam toho kanóna cinknu, to teď to nemá pancíř. Takhle, na druhou stranu můžu být rád, že jsem ho vůbec trefil. Zatímco GVčko mě tady málem vysvětlilo, že asi dlouho mít tady šanci nebudu na působení v této bitvě. Naštěstí to zakrtkoval těsně vedle mě, takže jsem dostal jenom za 121. A já tady jedu do pozice, kdy mi úplně to sklopení děla chybět nebude. Prostě na kopec. Vyloženě na kopec, abych nepřítele měl před sebou, a i s tím, že mám jenom 3 stupně sklopení děla, tak sklopím dostatečně, protože nepřítele mám na 400 metrů, takže pak mě to až tak netrápí. Nabil jsem tady Gold, 333 stříbrných stříkaček jsem tentokrát vystřelil, ale kolikrát netrefíte ani vrata od 100 doly na 50 metrů. Neskutečně tohleto dělo trolí, a sice Alpha 300, řeknete si super, dobře, tohleto beru, tohleto byl marný pokus trefit Ebra APCRkem, ale Alpha 300 je super, jenže ono to není super, když každou druhou minete a každou třetí neprobijete, takže to pak nějaká alfa v průměru to vychází pak pomalu na 100 poškození, což u sedmičkového metka není nic moc. 167 pene se základní municí, 200, asi 17 pak máte na goldu, s tím se jako asi nějak smíříte, ale to chování děla je skutečně katastrofální. Samozřejmě, kdybych tam neměl teďka APCRko, tak toho kanona netrefím ani omylem. Výhodou tohohle tanku je zároveň to dělo. Myslíte, že si protiřečím? Ne, protože když vám to lepí takzvaně, tak vy tím dělem dáte prostě 3-4 rány, máte 1200-1300 poškození, a to je pak samozřejmě super. Ale musí vám trošičku přát štěstí. Já jsem tady tak jako doufal, že si mě ten jak pancer nevybere, ale samozřejmě si mě vybral, že jsem stál jak trotl. Víte, pořád to na mě sype, naštěstí z toho nic nebylo. No ale pro mě z toho také nic nebylo. 561 damage a já potřebuji, no, takových, kolik jsem to potřeboval, 1900, 2000 minimálně, abych ten třetí vítězný znak získal. Ty nároky u tohohle stroje nejsou nějak velké. Přestože ten stroj se třeba tváří na papíře, že by to nemuselo být špatné. 59 km maximálka.
řeknete si super, ve spojení s tou alfou. Samozřejmě můžete se pouštět do nějakých pokusů o sidescrap v městských zástavbách, to ano, to tomuhle stroji svědčí, ale co tomuhle stroji nesvědčí je, když jste na mapě jako je tahle a teď třeba objíždíte tank a máte tam sebe menší hrbolek, najedete nějaký šutr a už nesklopíte, už netrefíte. Nehledě na to, že tenhle ten stroj miluje to, že každou chvíli vám hlásí nějaký rozbitý modul anebo člena posádky. To, že máte munici nebo motor v pytli, na to si musíte zvyknout. Nádrž musíte opravdu schraňovat, abyste nehořeli každou chvíli. Je to skutečně nemocný stroj A44. Každý, kdo tenhle ten stroj hraje, tak toho už dopředu lituji a přeju mu co nejrychlejší přeexplení tohle stroje na ten tier 8, protože objekt 416 to už je úplně co jiného, dělo je parádní. No a když se naučíte, nebo zžijete s tím, že máte to dělo posazené vzadu, tak pak i s tím tierem 8 můžete dostávat zajímavý výsledku a mít zajímavé bitvy, ale ten tier 7 skutečně nefunguje ve všech směrech. Já jsem tady sejmul teďka to Lea a doufám, že ještě něco trefím, i když teď už by mi to tak akorát mělo stačit. Já jsem před tuhletou bitvou měl nějakých 94,9%, takže opravdu jedna desetinka chyběla a jak říkám, ty nároky tady nejsou nějaké obří, ale na druhou stranu to neznamená, že by to bylo s tím strojem lehké, protože ono to zase znamená, že s tím křumplem musíte přece jenom něco nastřílet a to nebývá nic jednoduchého. Mimochodem tohle se vám bude stávat každou chvíli, alespoň mě se to stávalo, že už jsem to dotahoval, střílel, no ale jak dlouho to trvá, tak vystřelíte a těsně předtím vám někdo to poškození takzvaně sebere. To by byly opravdu téměř stovky případů, které se mi s tímhle strojem staly. No, desítky určitě. A to markování, to získávání těch vítězných znaků s tímhle strojem, sice to šlo relativně plynule, ale že bych si to užíval, to tedy ani omylem a navíc každou chvíli, jak říkám, ten motor, hoření, munice, yes. Tabulka, je to tady, třetí vítězný znak získán, vidíte, že jsem získal skutečně jednu desetinku a poskočil na 95,02% a tím se uzavřely vody nad tímhle tím strojem pro mě, protože opravdu není důvod, proč bych ho někdy vytáhnul z garáže znovu a nějak si s ním zablbnul. Ty bitvy, které jsem s ním měl nějaké jako pěkné, zajímavé nebo nějakým způsobem bych si je užil, tak to tedy bych spočítal na prstech jedné ruky a to ještě tomuhle stroji fandím. Druhá část tabulky, 1886 poškození, 3 kily, 810 bisectů, vidíte, že to dělo, i přesto, že jsem ho kritizoval, tak ono poskočíte v té konkurenci těch, řekněme, osmiček, sedmiček, šestek, tak vy dokážete pár výstřely najednou poskočit směrem nahoru. Jo, kdyby to DPM-ku tohle stroje bylo nějaké parádní, to by byla úplně jiná věc, to bych možná zapomněl na to hrozné chování toho děla. 12 výstřelů, 8 zásahů, 6 průstřelů, to je spíš, jinak bych to asi nazval, to poslední slovo. Možná nějaké písmenko bych změnil. Každopádně A44 za mnou, určitě chtějte co nejdříve přeexpit tenhle ten stroj, a pokud vás baví tanky s věží vzadu, s dělem vzadu, tak třeba by vás bavilo i tohle, ale je to takové sebemrskačství, myslím si, že není absolutně důvod k tomu tohleto si zvolit jako dobrovolné k hraní, protože nic to nenabízí. Je tam spousta strojů, jak předtím, tak potom, ať už je to prostě A43 s rychlovpalkou, A416 objekt, tam je to super dělo, DPM-ko máte. Sice je to papír, ale to už jste si zvykli tady na A44. No a pak už je to teda horší, ten tier 9, to je takové opět připomínka mírného neštěstí. No a pak máte K91 a to už je hodně specifický stroj,
se kterým můžete mít některé bitvy opravdu hodně moc zábavné, no a pak budete mít hodně moc nezábavné, tam je to opravdu od jezdi ke zdi, ale jestli už jste se dostali na tier 10, tak asi už víte, proč jste si to vyexpili, už víte, co od toho čekat a asi vás to nepřekvapí a nejspíš vás i tenhle ten způsob hraní smetky baví, protože tam, jak máte posazenou tu věž vzadu, tak je problém i třeba objíždět ty tanky, nejenom kvůli tomu terénu, ale kvůli tomu, jak neotočíte věž kompletně, že? Tak i v tom je dost problém, ale to už jsem zmiňoval i v těch recenzích na ty stroje. Takže to je všechno, díky moc za pozornost, napište mi do komentářů, co vy a A44, jestli tyhle ty stroje, nebo konkrétně tenhle ten stroj, jestli jste už absolvovali s ním nějaké bitvy a popřípadě s jakým výsledkem. Dobrá, to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, recenzí či na odu z vodka.